Na koncertě. V neděli po mši svaté chodívá někdy Tomášek s tatínkem poslouchat do parku hudbu. Bývá tam veselo. Také nyní už dálky slyší štěbetat klarinety, hučet trombóny a rachotit bubny. Tomášek se rozbíhá a za chvilku už tancuje kolem dirigenta. Já umím rychleji tancovat než ty, volá na kluka, který se tam už točil před ním. Já tančím rychleji, odpovídá kluk. A už to začíná. Oba chlapci tančí tak, že běhají do kolečka kolem pana dirigenta. Tomášek již skoro chytá kluka za košili, ale ten se nechce nechat. Z tancování se stává honička. Oba kluci se honí dokola, jeden druhému chce utéct. A v tom Tomášek zakopává a letí přímo na jednoho z hudebníků. Ten stačí ještě jednou zatroubit a už leží na zemi. Tomášek má nohu v heligónu a ječí. Muzikanti přestávají hrát, dirigent už nediriguje a všichni se smějí, jak Tomáš nemůže nohu z heligónu vytáhnout. Budeme muset asi zavolat autojeřáb, aby tě vytáhl, smějí se hudebníci. Tomášek se přestává bát po velkém leknutí a docela se mu začíná líbit představa, že by přijel autojeřáb a lanem by ho vyzdvihl z heligónu. Přichází však dirigent, pomáhá mu z nástroje ven a říká mu, když si nám tady přerušil koncert, tak zaspíváš nějakou písničku. Tomáškovi se moc nechce. Pan dirigent se však dívá přísně a tatínek také pokyvuje hlavou, aby něco zaspíval. Co budeš zpívat, naléhá dirigent. Nevím. A co umíš? Třeba, přemýšlí, třeba pec nám spadla. A už začíná. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Starý pecař není doma a mladý to neumí. Začíná zpívat druhou sloku a už nemyslí na písničku, ale na to, jak spadl do toho heligónu a tak plete páté přes deváté. Pošleme si pro dědečka, on má velký heligón, dvakrát foukne, jednou houkne a bude ta hatava. Všichni se tomu smějí. Ale Tomášek ani neví, že to tak popletl. Dirigent ho však hladí po vláscích a Tomášek je rád, že už má to zpívání za sebou. Víš co, chlapečku, šeptá mu dirigent, tu máš hůlku, budeš dirigovat. Tomášek je nesmírně šťastný, tolikrát si přál aspoň si na hůlku sáhnout a teď ji má v ruce a má a dokonce dirigovat. Však to zvládnu, pomyslí si a vzpomíná, že napřed musí hůlku pěkně zvednout. Pozvedá tedy taktovku a potom mává dolů a muzikanti začínají hrát. Zpočátku to jde, ale Tomášek diriguje moc rychle. Copak klarinety ty mu stačí, ale trombóny a heligóny tak rychle hrát nemohou. Takže začíná každý jinak. Je z toho veliký rámus. Muzikanti jeden po druhém přestávají hrát, ale Tomášek pořád diriguje. Až už ho poslouchá jenom bubeník a tak hraje buben sám a bubeník začíná najednou zpívat. To je švanda převeliká, když Tomášek taktuje. Vemte už mu před tu hůlku, nebo mě ububnuje. Tomášek přestává dirigovat, všichni se opět smějí a přibíhá rozveselený tatínek. A z radosti vyhazuje Tomáška do vzduchu, dělá mu hopsy a to má chlapeček moc rád. Potom už bere taktovku do ruky pan dirigent. Kapela začíná hrát veselou písničku a všichni zpívají. Tomášek už se s oním klukem nehoní, ale drží se s ním za ruce a tancují, jak jenom nejlépe dovedu. Mezi lidmi se prodírá paní a podává Tomáškovi oplatky. Návem si to, že jsi nám tak hezky zaspíval. Tomášek si bere oplatky, vybíhá směrem k rybníčku, kde je hodně ryb. Chce se s nimi o dárek podělit. Rychle dobroty rozbaluje a hází rybkám do vody. Ale co to? Nožičky mu ujíždějí a chlapec klouže do rybníčku, plavat ještě neumí a tak padá až na dno, poliká vodu a nemůže dýchat, topí se. U rybníčku už je však tatínek a vidí, co se stalo. Nečeká, skáče do vody, chytá Tomáška za ruku a vytahuje ho ven. Bere ho za nohy, vytřepává mu z pusy vodu, pokládá ho na trávu a když vidí, že začíná dýchat, bere ho do náruče, tiskne ho k sobě a přitom šeptá. Pane Bože, anděle strážný, děkuji ti moc, že se Tomášek neutopil. Moc děkuji. Tomášek to slyší a také šeptá. Děkuji. Unavený a vyčerpaný usíná v tatínkově náručí. Zdá se mu, že zvoní všechny zvony ve městě? Na oslavu toho, že ho tatínek zachránil. Ono zvonění se mění v ťukání. Ťuk, ťuk.
Tomášek se probouzí, je stále u tatínka, jeho ouško slyší a vnímá ono ťuk, ťuk. Ale vždyť to je přece tátovo srdíčko, poznává a cítí se u tohoto srdíčka v bezpečí. Vždyť tu ťuká pro něho.